Krab a jeho matka. Na dně blanketně modrého moře žil malý krab se svou matkou. Ta byla sice na své dítě pouze pyšná, ale stejně byla stále chůdce, že by se všem snažil být ještě lepší než je. Tak si jednou všimla, že běží po mořském dně mokrem. To prostě ostatní včetně sebe vůbec nezajímá. Její syn prostě musí být výjimečný a měl by chodit rovně. To zmanula a na tom se dítko trvá. Malý krab však už toho měl dost a na její naléhání obětě. Rovně, matko, budu chodit jen v případě, že mi ukážeš, jak se to dělá. Krabí matka to tedy zkusila a s překvapením zjistila, že jinak než bokem ani nechodit. A po naučení nikoho nelze kritizovat za to, co neučí.